Celých 20 let fungování oslavil v minulém týdnu otrokovický Samaritán, dům pro muže v nouzi. V rámci oslav uspořádalo vedení domu, který spadá pod otrokovickou charitu, zahradní slavnost. Je to teda už 20 let, co tato služba vznikla v Otrokovicích. Asi nejvíc by mohl tady vykládat první pan ředitel, ale on říkal, že se nějak necítí, tak já to zkusím zrekapitulovat i za něho. Takže 20 let. První azylový dům v Otrokovicích vznikl na nádraží. Je to takové trošku zvláštní, ale je to nádraží. Domku, že Pavle, jestli to říkám dobře, kde bylo zhruba asi 16 lidí, kteří pomáhali jednak s údržbou nádraží, provozovali se veřejné WC, pomáhali při humanitárních sbírkách. Po povodní v roce 1997 byl město poskytlo tady tyhle prostory, ale bylo zapotřebí tyto prostory trošku zrekonstruovat, takže azylový dům se stěhoval do Uherského Hradiště a slavnostně potom v listopadu v roce 1999 tento azylový dům byl otevřen. Kolik prošlo mezi tím lidí to? Ani já nevím, vystřídalo se to... Já vím, 2000. Tak vidíte, 2000. Vystřídalo se tady i pár vedoucích, který dneska tady mezi náma taky srdečně vítám. No a abych moc dlouho nemluvil, tak jednak chci poděkovat městu Otrokovice za podporu panu starostovi, ale i všem ostatním institucím a spolupracujícím organizacím, zaměstnancům, kteří tady kdysi pracovali, kteří pracují v současné době a všem, kteří se podílí na rozvoji služby a taky děkuji i za dnešní přípravu a tím vám přeju krásné odpoledne a doufám, že se budete dobře bavit a předávám slovo panu starostovi. Já jsem byl pozván na tyto oslavy. Samaritán je organizace, kterou zřizuje Charita. Ve podstatě se jedná o v této chvíli o muže, kteří jsou bezdomová, takže mají tady nějaké zázemí. No a v tom úvodním slově, kde jsem zahajoval jako tuto odpolední část, tak jsem zmínil, že vnímáme tuto organizaci jako velmi potřebnou v Otrokovicích. Se v podstatě poskytuje služby nejenom občanům z Otrokovic, ale také z okolí. Vyzdvihl jsem také to, že tady nechodí klienti pouze přespávat, ale mají tady průběhu dne nabídnuty některé aktivity. Dokonce nám se snaží je také uplatnit v rámci technických služeb na určité práce. No a samozřejmě mají tady ještě možnost dílen, kde vytváří výrobky, které potom samozřejmě na různých akcích prezentují, prodávají a tímto přispívají k financování chodu Samaritánu. Tak pracovní aktivizace, kterou nabízíme klientům, tak je možnost pracovat buď v dílně při zpracování surové ovčí vlny, a pokud to klienti nezvládají, protože je to náročnější spíš na jemnou motoriku a drobná práce, tak máme nabídku vlastně ve spolupráci s technickými službami v Otrokovicích na úklid vlastně tady lokality Baťova, nebo případně práce kolem domu anebo uvnitř baráku. A jinak, co se týká toho režimu, tak vlastně snažíme se u těch klientů jednak jako dodržování nějaké hygieny, nějakých jako pravidel soužití mezi sebou a taky je tam vlastně ta hranice alkoholu 0,8 prostup. Co se týká kapacity, tak vlastně nabízíme možnost pro 37 klientů, což je plná kapacita služby. Případně máme vlastně i součástí azylového domu noclehárnu, kde má kapacitu vlastně 4 osoby. Proto, aby mohl vlastně ten člověk nastoupit na azylový dům, tak musí splňovat nějaké základní podmínky a to jde hlavně přes šetření se sociálním pracovníkem, který vlastně udělá základní šetření o tom, jestli ten klient spadá do té cílové skupiny a pak snahou je nějakým způsobem skrze individuální plán ho posunout někde dál do lepší situace, než ve které je. Kafe Naděje v prostorách seniorů C na Baťově se oblékla do nového hávu.
Její stěny nyní zdobí kresby a malby amatérských umělců, kteří si jako hlavní motiv vzali přírodu hostinských vrchů i samotný Hostýn. Dnešní akce je vernisáž obrazů, které malovali účastníci malířského kurzu malování v hostinských vrších. Je to kurz, který se konal již 5. rokem. Pořádá ho spolek Za krásné a zdravé Holešovsko společně s Maticí svatohostinskou a můžou se v něm jak profesionální, tak amatérští malíři zdokonalovat a zachycovat krásy hostinských vrchů. My jsme navázali spolupráci se spolkem Za krásné a zdravé Holešovsko, a který nám zapůjčil nebo zprostředkoval zapůjčení tady těchto obrazů, abychom přiblížili návštěvníkům kavárny a zpříjemnili jim tady při posezení. Každý se realizujeme trošku po svým a ta rektorka, ta Doris Windley, nás prostě jenom usměrňuje, abychom dávali správné kompozice barev, prostě prostorově tohle všecko viděli. A každý v tom hledá trošku svýho, já třeba osobně jsou to odpočinu, jo? Takže člověk nemusí na nic myslet, prostě ten týden se věnujeme jenom tomuto, prostě takže je to relax. Protože jsem technický typ, tak musím říct, že obrázky jsou opravdu nádherné. Já jsem ten dar umění prostě nedostal do vínku, ale jsou lidi, kteří ho dostali. Jsem rád, že se můžou účastnit na takový kurzu, jako byl ten týdenní kurz malování v Hostinských vrších, kde se jim podařilo zachytit tu atmosféru kouzlo té krajiny a můžou to tady u nás prezentovat. Je taky dobře, že to v Kafe Naději, je to nádherné prostory, dává tomu to určitou vážnost. Je na co se dívat. A strašně těm malířům, respektive možná už budoucím umělcům přeji, aby se jim dařilo hodně té aktivity, aby měli toho nadání a mohli potěšit vlastně své okolí, nejenom sebe, ale i své okolí těmi krásnými výtvory, které tady mají. Masné výrobky, zelenina, mléčné produkty, koření, víno nebo třeba česnekový krám. To je orientační výčet produktů, které budou prodávat výrobci na náměstí 3. května v Otrokovicích v sobotu 17. října od 9 do 15 hodin. Akci připravila Otrokovická beseda ve spolupráci s městem Otrokovice a nazývá se Farmářský den. Určitě bude na co přijít, máme tam návštěvu z partnerských měst, budou tam pierohy z Polska, výšivky ze Slovenska a maďarské klobásy z Maďarska. Mimo jiné tam bude doprovodný program, z dalších komodit tam bude určitě víno, tam bude další palačinky, tam bude ochutnávání, guláš tam bude, takže je na to se těšit a přijďte všichni, ať si to tam můžeme vychutnat. Je to 0. ročník, pokud se budou kladné ohlasy, tak příští rok připravíme 1. ročník a budeme v této tradici nadále pokračovat. Farmářský den se bude konat za mnou na náměstí 3. května před prostorem besedy a konat se bude za každého počasí, proto doufáme v to pěkné počasí, kdyby bylo slunečno, bude to ideální. Také další zpráva se týká kultury a společenského života ve městě. Otrokovice totiž i v příštím roce ožijí sportovními, kulturními a společenskými událostmi. Městští radní schválili celkem 16 významných akcí, které budou zpestřovat život obyvatel i návštěvníků města. V příštím roce se pro vás chystá spousta zajímavých akcí. Ať už jsou to akce kulturní nebo společenské.
akce na svém zasedání schválili radní a mohu vás tedy už teď pozvat na akce, které jsou tradiční, ale mohu vás také pozvat na nějaké novinky v příštím roce. K těm tradičním patří městský ples. Dále bude akce, která bude oceňovat nejlepší sportovce s názvem O sportovní slávě, akce, která bude oceňovat nejlepší pedagogy a nezapomeneme také si zasoutěžit o otrokovického goťáka a možná, že v letošním roce přineseme výraznou inovaci, ale to už nechám zase jako překvapení do budoucna. Poté následují tradiční akce vítání jara, Májová pouť, Michalská pouť v létě, grandiozní a velkolepé otrokovické letní slavnosti, tentokrát v brazilském stylu. A přes léto nás také čeká novinka, premiéra nové akce náměstí 2016, kdy celkem v 7 nedělních odpoledních, vždy po 14 dnech, se vám představí regionální skupiny, kapely a soubory, které budou mít takto příležitost se prezentovat před otrokovickou besedou na náměstí 3. května. Podzim už se nese v duchu již zmíněné Michalské pouti, dále potom tradičního slavnostního večera k 28. říjnu v polovině listopadu potěšíme určitě děti ohňostrojem a lampionovým průvodem k výročí 17. listopadu. No a pak už všechno spěje k Vánocům, začínáme také tradičním rozsvěcením vánočního stromu a těsně před Vánocemi potom vánočními trhy a na ně navazujícími koledami třech národů. Věřím, že si v naší pestré nabídce, kterou pro vás město ve spolupráci s otrokovickou besedou připravuje, určitě vyberete a budete spokojeni tak jako v minulých letech.